máme firmu, která měla takhle tým managementu, manažerský tým. Tady měla výkonné týmy, protože oni měli takový se navzájem, měli asi 5 takových různých produktů, který se navzájem trošku, takže když tenhle chtěl tohle prodat, tak potřebovali by tyhle ty mu tohle udělali, jo, třeba. A pak měli, oni se to namalovali jako sněhuláčka. A pak měli tadyhle podpůrný procesy a tadyhle měli taky nějaký podpůrný procesy. A to už nevím přesně, jak to měli rozdělený. Takže sněhulák. Takhle se to... A byly tam potom jako to blízký fakt jenom, pak už nebyly tam nakreslený detailní lidi. Oni jsou tam napsaný lidi. Potom. A je důležitý, jestli někdo v nějakém průmětu s jiným týmem? Samozřejmě, nebo... samozřejmě. Proto je to spojování. To znamená, ti manažeři, tady tíhle, ti taky patří do těchto těchhle, jo. Tomáš, jsi mi vydala, to je to vůbec. No, já jsem to teď hledal, našel. Management team. Výkonný tým. Tak, jak, jo. Podpůrné procesy. To je DCčka. To je DCčka. A když jsme začínali, to bylo docela srandovní, protože jsme to měli namalovaný, no tak taky, co jsme věděli, co jsme věděli. Měli jsme to jako poprtit. Ta myšlenka byla, že u nás nikdo, ne, že nikdo, to není pravda, ale klíčoví lektoři musí současně být, musí mít nějakou odpovědnost za management. Jo, to, pak jsou tam nějaký 2 statuty interní, jak se tady ještě něco lítá. Teda. Takhle to bylo, jenom, no. Pak nám asi došlo, že když tohle bude jeden člověk, to taky není moc dobře, jo. No, tak to píše se snaží nakreslit takhle. Jo. Výkonný tým a management tým je vevnitř vlastně. Ale pořád platí, že ty klíčoví lidi z toho výkonného týmu musí mít, a my jsme se tím ubránili jedné věci. A sice tomu, že běžný poradenský firmy zacházejí na to, že jim takzvaně zvlčejí experti. Oni si pořídějí to hejno těch chytrých poradců a potom ti chytří poradci chtějí. Jo? A ti chytří poradci chtějí, aby jim někdo všechno zajistil. Počínaje projektorem a konče autem a já nevím čím. Ale a taky tím, že aby jim zajistil tu příležitost lektorovat. Tak, jo. A současně to, co my jsme experti, tak jenom my budeme určovat, co se bude dělat a že by jako marketing nějaký do toho kecal, no pardon. My jsme přece experti. Na tohle, no ne, berte to jako, ono je to úsměvný trošku, ale tohle to je bolest, s kterou se potýká hrozný množství poradenských firm. A končí jako rodina, protože ono to zpravidla je tak, že tadyhle je ten tačka nějaký a ten má kolem sebe pár lidí, který zajišťují všechen ten servis a tadyhle velmi volně kolem lítají ti experti a ten expert, když se rozhodne, tak a maže. Z databází klientů, z know-how, se vším. On ho vlastně to know-how většinou ani potom ne. Je otázka, jak moc ho nabídne v organizaci. Ale to jsou jenom příklady, ještě je jich mnohem víc, jo, ale tohle to jsou prostě příklady toho, prostě nebojte se to namalovat všelijak.